Takže nazdar lidi, mé jméno je Xondrax a vítám vás u mýho premiérového dílu ze hry Don't Starve Together. Natáčím Together a ne normální Don't Starve, jelikož to normální Don't Starve jako mám ho koupený, ale je tam taková malá chybička, co mě vadí, že já nechci prostě levely, takové věci, mě prostě baví takhle a dovolil jsem si stáhnout pár módů. A to je bude vadit hned tak jako na začátek. A všechno budu vám běžet, doufám, že zvuk nebude moc nahlas. A já se to myslím, že můžeme rovnou pustit. Jo, takže tak. Jestli mám mody, tak tady vidíte tu money items a to si dávat nebudeme. To je minimap a always on status a tady máme ještě nějaký ty serverový mody. Toto je blbost, to bych mohl dát nějak pryč, nevím jak. Tohle nechci chci toto. No, teď to nebudeme řešit, ale většinou jako tento mod nefunguje a já s kámošem hraju jenom, on je většinou Ratchet, pokud znáte tu hru, a já jsem Reaper, což je smrtka. A v tomto dílu taky za tu smrtku budeme hrát. Pak použijeme extra equip slots a global player icons a taky healed info, což se mi většinou hodí, protože pak jsem úplně na nule. Tak tu jmenujete, máme vypnutý, jelikož to vážně nebudeme používat. A myslím, že se rovnou můžeme pustit tedy do našeho nového světa. A nedávno byl takovej, myslím teda to bylo nedávno, nevím teďka, byl update. A já jsem si to ještě nepřečetl, co vůbec znamená, ale většinou dávám toto, kooperativ, ale dávám friend only, jelikož tady teďka žádný kámoš tady není, a dám jednoho hráče, je to je 2. A dám tady heslo, který neřeknu, no. Tak, třeba. Nevím, na nějaký náhody. Toto si asi upravím jen trošičku podle svýho, jelikož já nemůžu hrát úplně tak klasicky, takže já tady dám lots, tady kytek. Doufám, to nebude čemu vadit, to nechám defaultnutý. More, to mám vždycky, to tam taky more a more. Tohle dávám default, to klasicky, na to už nehrabu. A toto si uložím a nevím, jestli to může pojmenovat, ale asi ne. Ale teď dáme teda to Reapera, extra epic slots, global player, když to nám bude vlastně na prd, ale no což. Healed info a Ratcheta tam nebudu dávat, jako teďka budu hrát sám. Rollback, tady jsou vady, OK. Takže všechno myslím nastavený, PvP off, bla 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 bla. Doufám, že mi jde dobře slyšet. A dáváme rovnou Get Right War. Tak, teď si nám tu takovou tu chvilku bude načítat. Všechno vypadá v pořádku. No, už to začíná zase blbnout. Už to se zmizlo, dobrý. To občas, snad se tomu nic stane, jakož u nějakých těch her náročnějších ta CPUčka toho nezvládá. Plánu si koupit nový komp, ale vlastně ty prachy, no. To se bude asi dělat dlouho. Tak, už to bude, pokud se to neseklo a pravděpodobně se to seklo. Dobrý, neseklo se to, štěstí. A tady prostě jsou ty klasický na výběr, je tady teda ten klasický Wilson, já teď vysvětlím všechny ty postavy, takže tady je Wilson, ten má prostě jedinou výhodu, že mu rostou fousy po čase, jinak nemá žádné nevýhody a výhody, což je hodně dobrý. A pak tu máme Willow a ta má takovou výhodu, že když prostě, že, jak to říct, když je u ohně, tak prostě nedostává damage a má takového medvídka, ze kterého se craftí hodně dobrá věc, jmenuje se ten.
vlastně jak se jmenuje, teď si momentálně nepamatuju, jak se jmenuje. A když má málo sanity, což je mozková kapacita, jak moc jste zblázení, tak to hodně dále chci doplnit. Silák. Teď si mi ze všech těch základních tak aspoň jako nejlepší, protože je hodně silný, má dobrý staty, má hodně životů, má hodně sanity, má hodně toho hungru. Ale jeho nevýhoda je, že se bojí monster a tmy. Když jako omlouvám se, mám sopel. Pak tu Wendy. Ta zase, že má zase špatnou vlastnost, že jí honí její mrtvá sestra v noci, jako duch. Comfortable with darkness, to nevím, jak přesně přeložit comfortable. A doesn't hit very hard, takže jako není to zase těžký s ním přežít. Tady máme VX78, což je takový robot. Jako nejí, v podstatě jako jí, ale takhle, nejí. On nemusí jíst, což je u něho hodně velká výhoda, ale zase je špatný, že když prší, tak jak na to voda na něho kape, tak jemu to ubírá mega velký damage, což je úplně na prd. A může upgradenout gears, to jsou prostě když najde gears, to jsou součástky, dejme tomu, tak se může vylepšit, což je taky hodně dobrá věc. Pak to máme, je to v podstatě The Library, což je knihovnice, ale já ji většinou říkám učitelka. A jmenuje se Vicar Bottom a má výhodu, že pak asi bude moct vykraftit nějaký úplně boží knížky, které pak budou moct přivat ptáky, rozpalovat oheň a různě. A ona nespí, což je velká nevýhoda. Takže se mi zdá, že je úplně na prd. I když má jako speciální ještě, že je library, takže má nějaký ty vědomosti, že to může vykraftit rovnou, ale potřebuje to science machine a my si za chvilku ukážeme taky ten science machine. Tady máme Woodeye, což úplně se mi zdá na prd. Jde o to, že má hodně rád svoji sekirku, myslím, že je nerozbitá, teďka nevím. Má strašně rád kutaňku, to je rychlé, ta sekira je prostě dobrá, ale když má málo sanity a on má málo sanity a má špatný staty, tak se pro něj v bobra. Ve velkýho, tlustýho bobra. No, a když má toho tlustýho bobra, tak mu mega ultra ta sanity klesá, což je úplně na prd, takže Wes, což je pan, dejme tomu Desa. Jde o to, že on nemluví, což je velká nevýhoda, že pro všechny jako, to nemluví, jako, řekni mi nevýhodu. Proč, jako, to je úplně naprd, jako pohoda. Jenže, staty má celkem dobrý, ale jde o to, že on nemluví. Co znamená, že když k vám přijde nějaký boss, tak většinou to ten ohlásí, že už přichází a můžete se připravit. Tenhle nic se udělá, pak přijde, jste připraveni a boss vás zabije. Like, může dělat z balónku takový blbosti, to má myslet nekonečno a to je tak všechno. Wildfire. To je hodně dobrá postava, ale je jí jedna velká nevýhoda. Jí jenom maso. Když jí dáte porůvky, tak jakoby se oklepe a zahodí to, prostě nechce to. Má na začátku oštěp a helmu. No, měla oštěp a helmu, teďka by se má jenom oštěp, tu helmu nevím. A má dobrý staty. No a pak tady máme Webbear, což je tak jako na půl, protože je to monstrum, takže když přijdeš k pavoukům, tak ti normálně začnou hitovat, ale tady ten Webbear, neboli pavoučí muž, tak prostě ty pavoučky ho nechají bejt a myslím, že od začátku má vždycky ještě takový hnízdo, který položíš, ale tam se začnou spavovat pavouci. Ale je tady jedna velká nevýhoda, jdou po něm prasata. A prasata jsou tví nejlepší kámoši, hnedka po těch Binoru, nebo nevím jak se pojď. A tady máme Dead,
což je ten Reaper a což je ta smrtka, což je úplně mega ultra dobrá věc, co si musíte stáhnout mod z workshopu. A jde o to, že má úplně takovou brutální kosu, která dává velký damage a dá se lehce vykraftit, i když na to potřebujeme jedno zlato. A on prostě má hodně dobrý staty a ve tmě se ta sanity doplňuje, nebo nevím. Myslím, že mu neklesá sanity ve tmě, nebo se mu doplňuje, nevím. A mimochodem, je to prostě boží. Ano, právě jsme promrhali celou dobu tím, že jsme kecali. Všimli jste z toho? Posledně bude teďka už noc. Takže jsme úplně v háji. Já jsem tady neměl vykládat. OK, teď nazbírám pár kytek. Počkej, co by to chtěl? Jo. Takže rychle jste musím udělat sekírku flint. Pecka, tady jen tak flint nenajdeme, že jo. Tady jsme celkem hájeli, no už je tma. Pecka, takže umřeme hnedka první den. Tím, že jsem vykládal blbosti. Jak dlouho už natáčím? 11 minut jsem vykládal blbosti! Teď mě zajímá, jestli to ještě zachráníme nějak. Jestli jako někde flint bude, no už se zbývá. No už jsem v háji, už jsme v háji. Seno potřebuju. Vidím, že na mě neutočí. Co to děje? Já přesně vůbec nevím teďka, co se děje. Proč po mně nikdo nejde? Toto mi ubere sanity. Pecka, ale já potřebuju seno. Jestli by to bylo dobrý. Já se teďka vrátím. A na mapě. Mi tak ten portál svítí nakonec. Co jsem se uvědomil až teď. Já jsem vůbec. A tady bych měl být seno. Ne, jsem nechtěl. Tady. Yes. Jedno seno. Si můžu udělat už něco. Jo, větrník, to je něco celkem na prd. Tak už si můžu udělat torčku, ale to kašlu. Tak jsme teda promrhali celkem jako dost. Jenom dobrý, že jsme nezavřeli, to je hodně dobrý a... Teď bych to chtěl ten flint. Já mám vaše úplně plejnost, to je na prd. Už by to chtělo flint, ale jde o to, že ten flint prostě. Jo, vedne. Tak rád. Platíte zasadity. No, ono by to chtělo to, jo. A to už to je blbej flint. Jakož tady vidím tu kosu, úplně boží, jakož dává divičak prase, staty, ještě si tady... Sakra. Se mohl teďka chytit králíka. Jakož teďka udělali... Dívej. Jsou na něho i trapky, ale když já takhle naběhnu a bouchnu ho... Mám jeho maso. Yes, tady máme hnedka 3 flinty. To vystačí na sekirku a na krumpáč. No, můžeme to vzít, v noci se mi stejně ta sanity doplní. Tak tady smrtku tady hraje, prostě ta smrtka se mi zdá jako nejlepší postava ze všech. Je jako dobrá. Tak, myslím, že bychom si... Pozor. Tohodle kámo si chci zabít. Jenom teďka je ten problém, že je to jeho maso. Yes, máme 2 masa. A dále vidíte pavoučí hnízdo. Spider Den, což je to pavoučí hnízdo. A hnedka naproti nám je úplně nejhorší biom ze všech. Jsou tam monster jak prase a takhle, ale po nás ty monstra jdou, no. Tak, ukaž se. Já se teďka dívám na něco. 14 minut už natáčíme. OK. Myslím, že jsme to celkem hodně probrali tím začátkem a vysvětlováním. Takže v dalším díle to určitě hnedka úplně nahradím, hnedka tam prostě boom. A bude to. Posuneme se v dalších dílech úplně daleko, ale jak vidíte, tak Hungru mám maximum 250. Sanity mám maximum 130 a hapek mám taky maximum 130.
se mi dá jako úplně boží věc. A tyto mushroomy potřebuju. Je to hodně dobrá věc. Yes. Ale ne, to je ten napad biom. No, přesně to myslím. 500 HP to má, dává to damage jak prase. Pořád to tak dám, že tady jsou takové bublinky. What? Tady není, nebo co? Je to tam. Jaký tady jsou ty bublinky? Není fair. Wow, to vidím poprvé. Jo, taky to jeho mluvení, ten celkem boždivej. Poslouchejte. Jako prostě sexík, jaký tady hraje, úplně rád hraje, jenom tento biom se mi... A na toho typka se budu dávat bacha. Budeme ještě nějaký ty kytičky, ať si můžeme udělat boží věc. A já už si můžu udělat námiru. Ano, toto mi zvyšuje sanity. Já nevím, jestli mě zrovna, ale... Já bych měla zvyšovat sanity. Jedno, natěžím si tady nějaký. No jo, já nemám ještě dřevo vůbec. Počkat, to ty, jasně. Má play eventa. Ne, jo, to mám, jsem se ani všiml. Noc druhá. Hele, máme ještě 19 dní na to, aby byla zima. Což se určitě připravuje, určitě nebude bez zima, určitě si to užijeme naplno. A já jsem se chtěl dostat tady druhý břeh, ale nevím, jak se tam dostat. No, tak tam se nedostaneme. Vidíte? Tyhle houby. Oni, když si sníte syrový, tak je to hodně špatný, ale když sníte pečený, tak ona to doplní. Možná to ubere sanity. No, já nevím, jestli sanity nebo hápka. Je to tady pochopil? Jo, čím zblíž se tady ty hnusné věci. Evil Flower, jo, ale z těch Evil Flower se pak dělá ta blbost, ale tu si asi teďka nemůžu. Jo, tady. One rope. Zlato. Potřebujeme zlato. Tam nahoře by si bylo zlato. Tak, zkusíme to tam nahoře. Tady je hřbitov, tam se určitě podíváme. Jelikož když vykopete hrob, tak vám to sníží mega sanity. Myslím, že takových 30, nevím, teďka přesně. A oni už chrápou. Počkejte, nikdo není. Ne, nebudu ho zabíjet. To je sám se teďka zase přiběhnou nějaký týpci a... Jo, mám inventář. Co s tím? Co vyhodit? Hovno. Hovno je pak hodně důležitý. Ale to nechci. Tak, to beru. To je les. Tady bych nechtěl pod... mushroomy. Jo, to si Yes! Takže já mám štěstí jak prase. Právě jsme našli prasečí vesničku. Já se pevně, aby tady měla být král. Jede. Obří králi, kde seš, zjev se mi. Jo, tak jsme našli menší prasečí vesničku. Jo, tady je rovnou toto, to se mi líbí. Takže já asi s ním toto. Jít potřebujeme ještě pár kytíček. Tady prostě to úplně tady to. Tady máte tolik věcí. Prostě já u těch prasat, jo, tady se zabili u těch prasat, jakož ty prasata jsou dobrý. Kdyby to byl ještě král. To potřebuju, ale já mám jako play inventář, takže toto třeba tady dropnu. Dropnu. A my po tobě. Dobrý, to mám 2. To se mi hodí a... Yes, dobrý. Mám to. Toto si vezmu. Jako jo. Počkej, schválně doplňujeme to se. Nedoplňuje. A jsou dále mi doplňuje v noci, takže pohoda. OK, takže bum. Já si asi udělám na sobě to brnění. Já vypáveru si v tom, ale
No což. OK, chtěl by to udělat baťoch. Na to potřebuji tyčky ještě a navíc na to potřebuji science machine, takže oh my god, no. Tady dobrý. Víte, jak svítím hezky? Dobře. Tak co už bude? No hurá, ten třetí, jestli se pletu. Jo. Pokud... Víte, ty prasata, oni jsou strašně hodní, oni sice žerou jako tady toto, ale chrání vás jak prase. Doslova jak prase. Víte, mají taky ještě to mobilní. Pojď sem. Taky. Z tebe může padnout bater. No, sežer si to. To je rychle jak prase. Pojď sem. Já vím, že tady je červená vašuluma. Červená houba neboli. Nebo se to může schovat. Dobrý. Ne. O ten žere, dobrý. Špatný. O to sežere. Máte ke kraji. Když ho zaberu do kraje. Yes. Ne! Sakra, on je rychlejší jak já. Tak pojď, už jsem v rohu, kámo. Už jsem v rohu, už daj kámo, kámo teď. Ne! Dohaj. Kolik vás tady je? Jenom ty? Jo, dobře, to by zabiju. Jo, mi to doplňuje sanity, ne? Ano. Tím, že někoho zabijím, tak mi to doplňuje sanity. Já si ho zabiju, jako z něho je dobrý maso, já vím, že by mě mohl ochránit před velkýma monstrama, jako třeba Hound, ale... Ty kokos. Dobrý, ale dává velký damage, takže se na něho musí takticky, a já vím, jak na něho. Tak, 152 HP z 1000, se mi líbí. Oh yeah, takže jsme ho zabili. Ale, za co ho vyměníme? Za to potřebuji, za tu houbu, já nevím, já. Pecka, ale to taky potřebuju. Kamení, asi jo, z toho nepotřebuji. Dobrý, takže... Dobrý. Takhle jsem to vysvěděl a mně se zdá, že už natáčíme trošku, ještě ne. Jsi mrtvej, králíku. Jsi mrtvej! No, pojď se to svý. Musí zastavit. Takhle, je to teďka... Tak utíkej do domáčku. Ne. No aj. Tak nic. Moje mrkvička. A já padám. Já teďka tady ta vesnice, ano. Takže já teďka, no to tady nechám. A pokusím se najít jako biom, kde, ne, biom, kde jsou žáby. Náhodou ty žáby jsou úplně strašný. Oni vám prostě vezmou item. Ale radši to zkušit nebude, jako že můžeme vzít třeba kosu a pak se máje. OK, takže to vypadá úplně z lese, no jakož tady nemám žádný zlato, žádný biom ze zlaté, žádný biom s kamením, takže to je úplně fajn. Tady už to je na pokraji, že jo? Jasně, už začíná být jako ba! Což je úplně nejlepší, jo, no jasně. To si zase můžu vykraftit, jo. A chtěl bych ten biom s kamením. Vážně mi to potřebuju to. A tady to je biom s těma v podstatě, s těma zajícema. Já potřebuji biom s kamením. Kámen. Protože tam, kde biom s kamením, tak tam je zlato.
Já vím, že tam je velký zvíře někde, tam byla stopa, kašla tu stopu. S bajou, s kamením. Ne, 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 ne. Wow. Wow, se hodí. Oh je. Mám tady torčku do něco, ale já ji nechci. Wow. Takže jasně. Už je asi skoro 30 minut. Takže já to tady za chvilku katru a budu hledat teda ten biom s tím kamením. No a když ho nenajdu, jak jsem v piči. Co jsem to řekl? To se na video nepatří. Má to já nemysl slyšet. OK, ale jako ten biom jako OK, tady není žádný biom s tím blbým kamením. Ne, není. Prostě není. Tady jsou kameny, OK. OK, takže počkáme si, až přejde ta noc. A já to katru. Štve mě teda, že jsem nenašel žádný to zlato. Jako normálně už teďka jsou peramakané. Dívejte, co mám všechno zajdu, co bych si prostě zadal. Dívej, můj žaludek. Tak. Teď ještě obejdu. To asi už dává cenu. Teď už bude stejně noc. Takže... No. Tady je kámen, sice to je pěkný jako. What? Je, to je tato past. Ej, tu past znám. Znáte tu past taky? Jo. Otevřu čestku a to začne hořet. Ne? Tak nic, ale nemám inventář, takže... Počkej, takže já potřebuji si jak vyčistit inventář. Tam je ohnivá stavka. Počkejte, já vím jak, já si tady upeču jako maso. Smoho. Tady mám ještě něco na vyhození. Nic. Všechno důležitý. To si vezmu, na gunpowder se hodí. To beru. A vyvíjím to třeba za... No. Pecka. Na tyto dvě. Přidám. Teďka, jestli to chápu, já si dám stavku a můžu tady třeba plivnout na tohle mohe a... Bude to. Já jak to je tady past? Má být past? Ne, tak to stejně zapálí, Maďa se ráda. No, už to začíná hořet. No, už to hoří. OK, takže myslím, že pro tento díl by to bylo všechno. Děkuji, že jste se koukli na toto video. Určitě nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. A ještě udělám asi takovou jako v offscreenu něco udělám, což znamená na kamerou, kdyby co to neví. A tohle se vám loučím a počkejte ještě. No tak to je v háji. Tady jsou útočiteli a je nevypnu. Tak nic, takže prozatím. Čau. Jaj, vy jsou hnedka za mnou. Počkej, já to ukočím tady.
Takže prozatím, čau!